zdravím ze slunečného Norska. Je srpen a to je čas lehké přívlače. V tomto období se dají krásně lovit polací na mělčinách mezi 5 a 15 metry. A ideální je počasí zrovna jako je dnes, kdy máme 2 metry, 3 metry za vteřinu vítr. Což je ideální drift tady přes tyto místa, kde se polaci zdržují. Budeme chytat na lehké vybavení, budou to proutky od 20 do 50 gramů, takže každá ryba bude krásně cítit a každý souboj bude jedinečným zážitkem. Budu lovit na prut Interline, je prut s vnitřním vedením pletenky a pro rychlé sestavení udice je nesmírně důležité toto ocelové lanko, které tady provlíknete do tohoto očka, zaláknete pletenku a je to bleskovka, prut je sestavený, můžeme jít chytat. Jo, mám. Krásný letní potěšení středního Norska. Letní lov makrel patří mezi vynikající adrenalinové zážitky. Nejsou to sice velký ryby, ale jejich bojovnost je fantastická. Výhodou těchto prutů Interline je, že nemají žádná očka a při chytání se vám nikdy nezamotá pletenka do očka. Zvláště u lovu makrel, kdy se chytá na 5 háčků, je to velká výhoda. Nemusíte pořád nic kontrolovat, zkrátka vytáhnete makrely, hodíte do bedny, znovu nahazujete a není potřeba nic kontrolovat. Makrely jsou v Norsku letním hostem. První se objevují na konci června. A pokud chcete chytit makrely v této velikosti kolem 50 cm, tak určitě tutovka na ně je srpen. Já jezdím kolem 20. a to bývá většinou vrchol jejich tahu. Toto je daň za adrenalinový souboj. Třikrát, čtyřikrát se nahodí, ale potom se stane, že to dopadne takto. 10 minut rozplítání a poradím vám dobrou vychytávku. Tento návazec je dobré si osadit dvěma karabinkama, aby i spodní pilkr se dal odepnout. Vyprostí se ty trojháčky a potom se to snáze rozplítá. Určitě to trvá míň, než když byste to tahali s těma trojháčkama. Kde? Na dne? Makrela je tuňákovitá ryba, je sice nejmenší z této čeledí, ale při souboji vám dává najevo, že byť z menší velikosti, tak s velkým zápalem bojuje. A já mám tresku. Malá, pustíme.
Budeme lovit na hlavičky o váze 20 gramů a twistry Daiwa Grabin Shad v délce 10 cm. Výborná je tady tato zlatavohnědá barva z flitry. Mám vyzkoušeno, že na Polaky výborně funguje, tak vyzkoušíme, jestli to bude fakt čili dneska. Vláčet budeme na hlavičky 20 gramů. Je dobré odstranit tady tu špičku, protože ta špička je vlastně ten jig a potom se nám háček dostane více do zadní části a teď vám ukážu, jak to dělám. Tak a teď je twister připraven k nastražení. Tak. Takhle je jig připraven ulovit pěkného Polaka. Nástrahy Grabin Shad mají hluboké žebrování a je to z toho důvodu, že když nástrahu odhodíte do vody a přitahujete a jemně s ní jigujete, tak ve vodě to vytváří vibrace a zkrátka pokud skřížíte cestu Polakovi, tak určitě nenechá tuto nástrahu v klidu a zaútočí. Záběr od Polaka, to je, bych řekl, výborný rybářský zážitek, protože většinou to bývá tak, že jednou klepne a potom do toho naplno napálí, ohne se vám prut a užijete si jedinečný souboj. Záběry bývají ze začátku velice razantní a dost často se stává, že vám Polak sjede do chaluch. V tom případě je lepší odklopit cívku a mám vyzkoušeno, že ten Polak třeba počkat 5 vteřin a počkat, jestli ryba nevyjede. Z 80% se stává, že ten Polak vyjede ven sám a potom už ho zdoláte. Při vládce na Polaky je důležité neustále sledovat mapu a kontrolovat správnou hloubku, protože ti Polaci bývají koncentrování vždycky kolem nějakého výčlenku, kolem nějaké hory a je dobré pořád kontrolovat mapu a na to místo se neustále vracet. Takže najedeme. Přišel záběr a vypadá to, že se nějaká rybka spletla. Jo, je to Polak, krásně je vidět, jak se snaží zajít do chaluch. Tomu to nedovolíme, je to sice menší kousek. Krásná rybka. Z 5metrové hloubky, tady nádherně vidět na dno, Polak si vyjel skytek a smusnul si na twistru Grabin Shad. Dáme mu život. Nástraha připravená opět přelstit dravou rybu. No, máme tady další rybu. To už je hezčí kousek. Nádherně se zvedá z chaluch. Ještě se zkouší vyprostit. Na vláčku ve středním Norsku
Používám navijáky ve velikosti 3000 a 4000. Menší bych nedoporučoval, protože při takovéhle jemné vláčce může dojít k záběru od halibuta a nějaká 2000 si myslím, že by si s 15-20 kg rybou hůř poradila, protože má slabší brzdu, ale ta 3000-4000 mám vyzkoušeno, že funguje fantasticky. Ta si poradí klidně i s 20-30 kg rybou. No je vidět, že twister je po několika ulovených polacích už rozkousaný a stejně jsem chtěl vystřídat barvu, změnit to, takže ho vyměníme, protože Daiwa dělá celobarevnou škálu a vyzkoušíme jinou barvu. Navijáky mi mám osazený pletenou šňůrou o průměru 1,18. Výborná je turnamentka v olivově zelené, protože krásně splyne s prostředím a polak se potom nechá snáze vydráždit. Dávám ještě návazec fluokarbonu, protože polak je ryba opatrná a kdyby náhodou to zbalila nějaká větší treska nebo halibut, tak u té 18 pletenky hrozí to, že vám to překousne při nějakém delším souboji, kdežto ten monofil je odolný vůči otěru a ta velká ryba, která to třeba nasaje až do jícnu, tak se potom nechá krásně zdolat. Pruty jsou ideální v délkách 2,40, 2,70 už je hodně velký do lodi. Potom vylovení a manipulace s tím prutem je náročná, když by byl 2,70. 2,40 je úplně vynikající délka, ideální na delší náhozy. Někdy je potřeba nejezdit přímo na to lovné místo, ale zastavit si třeba 20 metrů předtím a jenom tam házet. Protože bývají dny, kdy ti polaci jsou tak opatrní, že i hluk z motoru by je dokázal odradit od záběru. Polaci se schovají do chaluch a na naše nástrahy nebudou reagovat. Chytám na prut Team Daiwa Interline, to znamená, že mám pletenku vedenou uvnitř prutu. A teď bych se rád zmínil o několika zajímavých detailech toho prutu. Chytám na něho teďka asi třetí den, mám s ním odchytáno a musím říct, že jsme se teda jako fest zblížili, protože fantasticky sedí v ruce. Všimněte si, jak má tady vypoulení, který nádherně sedí při vláčení v dlaní a je to prut jako kdyby postavené na mou ruku, protože mám přesně tady opřený v předloktí, tam, kde potřebuju a je to dobrý, když člověk navíjí a chce jemně s atraktivní chodné nástroje a chce zajigovat tou špičkou, tak krásně si to opře tady o tu ruku a ten pohyb je úplně lehký, přirozený, zkrátka pro mě je to teďka láska určitě na dlouhou dobu. Změnil jsem barvu, nasadil jsem teď Green Pumpkin, po třech hodech šel záběr, další krásný polak.
jinak celkově bych léto na Bakanvalu zhodnotil, že je to klidný, nenáročný lov. Klidně se to dá tady odchytat s jedním vláčákem, jak polaci, tak makrelí. Ryby si určitě nachytáte a přitom krásně zarelaxujete na otevřený moři. Je to velká změna oproti jarnímu chytání s těžkým pilkrem za sněhových přeháněk, kdy vám mrznou ruce, tak ryba se pustila sama a jdeme chytat dál.